nám to za kamerou. Měli jsme fakt libovej, jak se jmenoval? Really good, well meal burger s Koleslavem a bylo to fakt epický. Chyba sice brečí, že o to stálo raketu, ale co se dá dělat. Teď smodníme večerní turnaj a dáme si ještě lepší chálku. Okej, no, takže co se týče pokru, tak máme za sebou 6 turnajů. Já jsem chtěl 3 finálový stoly, ale vlastně peníze vždycky bere celý finálový stůl, nebo ani to ne. A akorát ty moje 3 finálový stoly byly vždycky nějaký ne úplně výživný místo, 5., 6., 8. Takže žádný velký peníze. Ale už hodně získám jistotu ve hře, je to tady extrémně soft. Hlavně lidi hrajou čistě, podle mě kdyby hráli s ukázanýma kartama, tak to vyjde hrozně podobně. No, teďkon je nás poslední 20, 12 bere peníze. To nereálný, ale už jsme v penězích. 12 lidí a main cash je asi 250 baků a bájem do 150, takže totální super waiver. Byl 112, což je poslední vyplácené místo. A jsou třetí do Kinga 10. Nikdy. Že by? Good luck! Už se to roztáčí. To je to, co jsme tady měli první večer. Bylo to za raketky. Wow, to je napínavý. Dám si trochu. Napětí. Vidíme v očích. One time, baby. Stand up. Musíme se postavit. Hej, ňa, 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 ňa. Co to je, šedé? To je to nejplesivé. Na poslední turnaj už máme nějakou dobu za sebou, tak jsme hráli teď večerní. Ten docela dlouho moc nejel, pak jsem to docela roztočil a měl jsem v leverage zase asi v půlce lidí. A vypadl jsem na fairway 0 autů s Kingama do Ace Kinga. To byl hlavní sidepot s takovou ženskou, co se mnou včera byla na finálovém stole. Do S, je trošku blbý, a tam byl větší sidepod taky, ale jakoby to přežiju. A do S 7, takže v balíku není jediný SO prostě, aby mě mohla ženská zabít se Ace Kingem. A dohopsala tam nějaká náhodná postupka, abych se z toho turnaje dostal uklidil. No, jdu někde najít Matese, jo, a sedí přímo přede mnou, tady. Ani o tom neví, nevadí. A jedem asi domů. Špízy! Už se tady stěžuju, jaká se mi děje smůla, to jedem. Po 3 dnech odkládání jdeme na stratosféru, lidi. Ještě teda musíme vyzvednout 2 feláky. Nevíme kde teda. Nevíme kde, snad tam trefíme, bez navigace. Budem doufat, že zahlídnem kasu. Nech odkládání jdeme na stratosféru. Kuba mi poručil, ať nepoužívám slovo p***, takže slovo p*** ode mě hodně dlouho neuslíste, chápete to? China, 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 China. Jsi spokojen? Jo, výrazně stále. Nech odkládání jdeme konečně na stratosféru. Natáčím už to asi po 10. Díky moc. Montánky. High stakes pokru. Už se blížíme k stratosféře. Koupili jsme si s Kubou všechno. Za chvíli jdem skočit z nejvyšší věže z Las Vegas. Doufám, že neskončíme v nemocnici. V lepším případě. Tam to se stát nemůže, že bychom skončili v nemocnici, takže v pohodě. No, jdem se oblíknout do skafandru. Jump up 855 feet at the ground. How you feeling? Yeah, pretty good. Good? Excited? Yeah, excited. Nervous a little? I'm not nervous. All right. I'm nervous when I'm playing B-Coup main event, but not this time. All right. Do you have any last words for friends and family just in case you don't make it back? I will make it back. All right. Hopefully we get to the top. You don't chicken out. Hopefully we'll see you back in the bottom, okay? Yeah. All right. Good. Go!
Vidíš, 10. Právě jste viděli Matesových 10 sekund z klávy. Vypadá v pořádku. Vypadá to zpomaleně dost. Nebrzdí to. Brzdí to mega na konci. No to ale jako přes ten pád, ne? To mi taky přijde tedy. Přijde ti, že to brzdí taky? Ne. Ne, ne, podle mě ne. A je to se zdá, ale. Dostali jsme certifikáty, bylo to fakt v pohodě. Řekni mi své pocity, Kuba. Docela hukot. Jak se blížila země, tak to bylo trošku nepříjemné, ale dá se. Ještě máme tři atrakce spisovně. Ano, ano. Žádné p***o! Jak to Kuba má rád. Jako je to tady pěkný, ale už jsme tady byli, že jo, takže... Moc jsem tady teda byli. Jo, už jsme tady byli, jsem zapomněl zmínit. Jsme nahoře a tohle nás bude vystřelovat. Střelíme hrozně. Tání vystřelovačka. Co nám k tomu povíš, Dané? Je to libový. Člověk se bojí a pak je to super chvíličku a konec, pak to skončí. Tamhle je to, tamhle je vidět high roller, už není tak high roller. Low roller. Free roller tamhle. Low roller. Co to je tohle? Tam jezdí prostě taková, vole. Halo. Počkej, až to fakt, to je jištěný. Není, to není jištěný, to se prostě držíš, ty jo. Jdem na vystřelovačku. Jako někdo tam byl sám, byl to na gumku. Jako vyjde se to, ale... Jako tohle by se mělo vyjít. Rozhodně se to vyjde. Tady měli mít ceduly, ty vole, 10 dní od nehody. První bude kolotoč. Ty natáčíš? Jo. Zdravím. Pojď, 10 místo nene. Jo, 10. Nejvíš takovýhle, že z toho hodně točí to, že pochází. Já jsem začátku jen tohle čtyři, protože jel na to tady pustil a... No, asi se poblou. No, koukám, že kluci už se neusmívají jak na předchozích atrakcích, například tady nahoře. Ale myslím, že mají docela dobrý výhled. Jenom se nedoporučuje závrať. A ještě jednou. Jak vidíte, bezpečnostní pružinka všechno drží. Jdeme si dát Hard Attack Grill. 350 liber ti jedí zdarma. To těsně nebude. Těsně nesplňuju. Old Town. Kde jsou? Nebyli před náma už, ne? Ne, počkejte, naše jsme ten. Tady ta černoška. Jo.
úplně celou stratosféru a za odměnu už jsme zase tady. Hard Attack Grill, dobrý večer. Ještě dvakrát větší. Tam bude nejspíš jíst, to je oktapur pro kvůli nepatřícímu uprostřed a nejvem. Tohle je, že to je jenom drblý uprostřed? To je, že je to drblý uprostřed. Já přežiju sem. Bojte, aspoň, že to už nestojí nic navíc, že jo. Také jsem to říkal. No, jako trojte už nesíš. Já, že trojte nesíš, ty bojte pa akorát. No, a member of our medical bankáče, bráko, zdravím, už jsme oblečený, nejdlo. Americká zábava. Klasik. Nedoje svůj brokřík, to je to smůla. Oca, standard. To byly tři ještě čtvrtej, nebo co? Domina, to bylo. Nám přinesli jídlo, je to takový hodně decentní. Já mám bobič. A já mám dvojtej samozřejmě, ne, ale jako není tak hrozný. Tady má Dan, nakonec je ale jenom čtyřkovej, chtěl se dát dvojnásobný, ale nakonec mu tady přišel jako dobrý nápad. Ale aspoň 20 plátků slaniny. Tamhle Matez dělá klasicky svoje obočičko se svým trojtym. Jenom triple. A tady to samý já. Vzal jenom sebe napít, takže to chodil. No, máme tady Danovi pocity, když je ve 30% burgeru. Před no. 5 vteřinama to bylo 95% na to, že to sní. Už se o nějaké chutě nedá moc mluvit, už to je jenom takovej boj. Přišel jsem hladovej, první jsou to fakt libový, no. Odjedu se nechcou. Ale pořád si věřím, kluci, pořád si věřím. No, možná uvidíme plácání. Zaplatil jsem to, tak to tady nenechám. Máme tady teď Matesovy pocity, jak jsme na tom? Konec, nechám se naplácat na prdel. Já si ještě věřím. Hrancle, který neplánoval splitovat, protože je chce mít fakt sám. Budu rovnou do koše. Kolik máš teď procent? Odhad. Jo, to si věřím, no, že... Třeba za hočku. 70. Si věřím, že jsou mesa. Ale už docela dobrý, vypadalo to moc hůř. Teď už je tam tak půlka masa, trošku cibulky a... V tom klobouku, jak jste se ptali. Něco málo houstičky. Díko, ty se tam... Tohle je to, co jsem udělal. Já, tohle je epic. Za náma teda někomu naplácávají. Ale... Oh, pojď, co to slyším? Reevaluje na každý streetě. Každou minutku, tak už to asi nedojde. To pak nějaký vyblitý. I'm done. Yes. Kill him. Hi. Red, no? Typka ví, co dělá, nachystá si ho. Dan už se chystá do fronty. No. A jsem dostal jenom decentní trojku, to je docela v pohodě. Dan? Něco podletělo. Zlomil se kus plácačky. Ještě jednou si poprosil. Super exact!